Osvobození města Brna předcházely několika týdenní těžké a krvavé boje Rudé armády proti fašistickému nepříteli, který se houževnatě bránil. Na brněnském směru útočila vojska 2. ukrajinského frontu pod velením maršála Rodiona Jakovlěviče Malinovského. V počáteční fázi bojů o Brno spočívala hlavní váha na 1. gardové jezdecko-mechanizované skupině generálporučíka Plíjeva, jejíž divize se přiblížily už 6. dubna ze slovenské strany k řece Moravě. Spolu s kozáky postupovala pěchota 53. armády generálporučíka Managarova. 1. kozácký pluk pronikl na 2. břeh řeky Moravy v noci na 7. dubna po troskách železničního mostu jihovýchodně od Lanžhota. Bitva o Lanžhot trvala plných 5 dnů a odpor fašistů byl zlomen až večer 11. dubna po zasazení celé jezdecko-mechanizované skupiny. V té době začala přecházet řeku Uhodonína také pěchota. Po osvobození Rohatce udeřila na město ze 2 stran a vyhnala odtud okupanty už v ranních hodinách 13. dubna. Kozáci společně s pěchotou vytvořili předmostí po Velké Bílovice a Mutěnice. Čela jezdeckých divizí se probojovala 14. dubna až ke Kobylí. Bezprostřední útok na Brno byl zahájen v neděli 15. dubna. V čele útočného uskupení byly brigády 7. mechanizovaného sboru generál majora Katkova. Nepřítel byl donucen k ústupu a už tento den pronikli rudoarmějci na čáru Velké Pavlovice, Bořetice, Brumovice. O den později se dostali až do Nikolčic
Velkých Němčic a Uherčic, kde kozáci přešli řeku Svratku. Pravé křídlo útočících vojsk narazilo 17. dubna na houževnatý odpor u Šidbořic a Velkých Němčic. Postup tankistů a kozáků však dále pokračoval a toho dne bylo osvobozeno několik dalších obcí, mezi nimi Branovice, Židlochovice a Němčičky. Ve středu 18. dubna pronikla útočící vojska až do Ivančic, Neslovic a Popůvek. Osvoboditelé se tak dostali k Brnu na vzdálenost asi 6 kilometrů. Průzkumné tanky se objevily dokonce až u ústředního hřbitova, ale zase se stáhly zpět. Rozbít obrané postavení fašistů se však nepodařilo. Naopak, 20. dubna proti úderem hitlerovců od Rosic k Ořechovu byly obklíčeny dvě brigády a jedna divize, které pronikly nejblíže k Brnu. Bylo třeba provést další opatření. Na Moravu byla z Rakouska přesunuta 6. gardová tanková armáda generálplukovníka Kravčenka, která sehrála rozhodující úlohu v závěrečném úderu sovětských vojsk při osvobození Brna. Zahájení obchvatného úderu 23. dubna se zúčastnil osobně velitel frontu maršál Malinovský. Z pozorovatelny u Křepic sledoval s generálporučíkem Fominem průběh dělostřelecké přípravy. V pravém křídle obchvatného uskupení se tanky a pěchota dostali 23. dubna k řece Cézavě a postupovali dál na újezd. Vlevo od Svratky obnovili toho dne útvary jezdecko-mechanizované skupiny spojení s obklíčenými tankisty a kozáky u Popůvek. Večer 24. dubna osvobodili tankisté 6. tankové armády 1. Brněnská předměstí, Tuřany a Brněnské Ivanovice a postupovali dále k Brnu. Toho dne byla rozvrácena německá obrana také u Holasic a Ořechova. Pětadvacátého dubna pak byla osvobozena většina východních, jižních a jihozápadních předměstí Brna, včetně části vnitřního města až po hlavní nádraží. Čelo východního obchvatného křídla dosáhlo prostoru mezi Královým polem a Soběšicemi, kde se mělo spojit se západním křídlem, které však ještě bojovalo o Žebětí. 26. dubna
přinesli rudoarmějci svobodu obyvatelům zbývajících předměstí a celého vnitřního Brna. Pouze severní část Králova pole a Medlánky byly osvobozeny o den později. O poslední brněnské předměstí Řečkovice se bojovalo až do 5. května.